Ale, pán je Schumacher. Chápu, že toho máš moc, chlape, ale takhle by to nešlo. Vždyť ti jde o život a nejen tobě. Oběd to všechno na čas, to je majstrštyk. A co teprve tady kolega v autobuse? Ten to má na minuty. Vím, že je to těžké, ale nenech se vystresovat. Divokou jízdou ušetříš maximálně pár minut. Tak si pust nějakou uklidňující hudbu. Metal tě jen víc nakopne. A dýchej hezky pomalu, zhluboka. Důležité je si uvědomit, že jsi pod vlivem stresu a zkusit to zastavit. Zastavit můžeš i doslova. Dát si pár minut na sklidnění a pak znovu vyrazit do džungle. Taky můžeš zkusit ubrat kafe. Dát si třeba bylinkový čaj nebo vodu. Nenech se vytočit nervózními klienty a u zaměstnavatele se neboj říct, že nestíháš, když toho už bude moc. Nezapomeň, že když nejde o život, tak jde víš o co. A tady právě o život jde. Nejezdi pod vlivem stresu a pospíchej pomalu.